Dobrý chat, no, tak si můžeme aspoň pustit kus možná toho Country Ball movie, co by na to? Jako stejně dneska máme takový video den, tak klidně můžeme. Alternativní budoucnost Evropy v Country Balls, the movie. Rok 2021. Zbavili jsme se viru. Hurej! Není, zautočím. A ne, here we go again. Ruso-ukrajinská válka. Ale to se už děje. To se už stalo. Ajaj. To je otázka. Kdyby na to došlo, jestli by se to Rusům jaksi dařilo, protože ukrajinská armáda je teďka docela dost schopná. Co si budeme říkat? I Rusové mají stále jednu víru a to nás mnoho. To není divný klosy, to je děsivý. To je skutečně děsivý. Jinak mimochodem tady k tomuhle, Ukrajinci říkají, že chtějí buď do NATO, nebo chtějí jaderný zbraně. Jsem zvědavej. Ukrajina je v hajzlu. Odpočívej v pokoji. Co to je, nový sovětský svaz? To snad ne. Treaty of Minsk, jasně, že to podepíšou v Minsku. Vám zase Ukrajinci nestopili ruský plyn. Tak budeme topit prdema Miloše Zemana. Ukrajina se rozdělí na západ a východ. Ježišmarja, Ukrajina je nová Korea. Východní Ukrajina bude loutka ruska. A nový nový hlavní město v západní Ukrajině bude Lvov. Podepsáno Ukrajino. Ty vole, Poláci, zaberte Ukrajinu, dokud můžete. Máte šanci získat nový věci. Ježiš, OK, už jsou tady. Co se bude dít dál? Čekám na další vývoj situace. Tohle jsem čestně čekal, že se stane. To je správný. Do it. A je to tady, Republika čtyř národů. Jo, tohle, přesně tohle. Udělejte to, fucking do it. To mluvím celou dobu, sjednotě Vyšegrád, je to potřeba do prdele, je to potřeba. To je konfederované státy ukrajinské výkony, přesně tak, to je děsivý. Jsem se zacvičil, přišel zpátky, když díváš na Country Balls. Vládní borský saláte, bylo to objednáno, tak se díváme na Country Balls. Kolosy, tak s nima nemusíš vůbec mluvit, stejně ti nebudou rozumět. Irmy. A Bratislava bude hlavní město. Ne, Bratislava ne. Košice. Já bych šel dál, vytvořte fakt jako trojmořský stát. Mimochodem, líbí se mi, jak tady ukázali rozdíl mezi východníma a západníma Slovanama. Východní Slovani si dávají přes hubu, západní Slovani spolupracují. A tak to má být. Teda jako nejen Slovani, ještě s Ugrofinama, že jo? A katoličtí Poláci by měli většinu. No tak budeme v neděli chodit do kostela se neposerem. Přesně tak, velký pruh, Alkune, velký pruh. A hlavně jaderný zbraně. Prodíme si jaderný zbraně, Izrael nám určitě nějaký prodá. Ježišmarja, španělsko-katalánská válka. To už tady dlouho nebyl. Jedem, mane. Španělsko se nám nějak sype. Aspoň to bude zajímavý, tyjo. O Španělsku už dlouho nebylo nic v novinách. Druhá španělská válka. And here we go again. Jsem čekal, že řekne, že má high ground. Takže vznikne... Co se sakra stalo? Jo, protože jsem prostředili podepsat do Marseille, sakra, jsem si jistý, že cokoliv v Portugalsku budeš blíž. Katalonia získá... Katalánsko, jasně, získá svobodu. A Galicia získá svobodu, jasně.
No, nevím, já ani nevím, jakým je stavu španělská armáda, prosím tě, Kolosy, takže ne, nejsem schopný posoudit. Balantské ostrovy, my budeme mít Katalánsko. Tak jo. No, jako hodně dlouho jsem nic neslyšel o Španělsku, to je fakt. To je fakt. Vznikly dva nový státy. Tady vidíte, jak jsme vepředu. My sjednocujeme. My sjednocujeme, oni rozdělují. Proč všichni bojujeme? My jsme přátelé. Drž hubu, Německo, s tebou nikdo přátel nebude. S tebou nikdo přítel nebude, Německo, drž hubu. O, pozor. Pozor. Francie jede tvrdě. Počkej. To je trošičku twisty, to jako chápu, že může být Francie, teďka si vůbec, teďka je Francie hrozně nasraná kvůli imigrantům, jako teďka to je Francie fakt vře kvůli tomu, ale že by Německo chtělo odejít. Odcházím z EU a udělám si novou unii s děvkama a blackjackem. Bys spíš čekal, že jako pokud bude ve Francii státní převrat nebo něco takového, jak se o tom mluví, tak to se spíš zdrhne Francii, ale... Ono je pravda, že pokud tohleto odejde z EU, tak to bude sranda. Udělám si jen unii pro německé státy. A bude tam jenom Německo, ty vole. Německá unie. OK, já myslím, že tohoto video právě můžu zavřít, protože to je píčovina. Jako skutečnost, že ty vole. ty vole. No. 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 Ne. Nein. Ty vole, jakože Švýcarsko skoro ničeho půjde, to si dělají srandu. Toto ne, toto ne. Jako, hele, Nizozemsko nevím, nemá se jich starostí dost, Rakousko snad to asi vysere, že Rakousko jako... Má jako rozhodně ne Švýcarsko, ty vole. Německá unie. Švýcarsko do toho nepůjde, kámo. Čas vzít Kosovo. What? Kdo si chce vzít Kosovo? Jsem nedal pozor. Černá Hora? Ne, to je Albánie. Sorry, jsem si spletl vlajky. Jsem blbej, pardon. Kosovo je Srbsko. Ne, není. Kosovo je Srbsko. Ne, není. Jako výkonné, já si taky myslím, že to nedává. Hele, sjednocení Visegrádu dává smysl, absolutně. Tohle si myslím, že se dřív nebo později stane, pokud se nestane nějaká zmrďárna, jo? Možná nejen v rámci Visegrádu, možná se bude více spojovat Trojmoří, nebo bude Visegrád uvnitř Trojmoří. Tohle je podle mě reálný scénář spojení Visegrádu. Nejdýl do nějaký konfederace, že by to byl unitární stát, to asi ne. Jo, na to je tam prostě, na to jsou tam moc velký kulturní a jazykový rozdíly. Ale tohle je jako reálný, tohle je celkem reálný scénář, tohle je taky celkem reálný scénář, že si Rusko a Ukrajina rozflákají držku kvůli něčemu. Tohle je nereálný, tohle je těžce nereálný. Protože ty jo, Rakousko nevím, jestli bronit do někoho, to jsem už ale říkal, Rakousko asi ne, Švýcarsko vůbec ne. Mimochodem, ale tohle je zase reálně, že by si prostě Srbsko a Kosovo rozbili, že by si Srbsko a Albánie rozbili hubu kvůli Kosovu, protože v Kosovu žije hodně Albánců, že? To je možný. Hej, tady žádná válka nebude, praví Řecko. Jako to Nizozemsko mi taky přijde divný, vzhledem k tomu, že v Nizozemsku nemluví německy, ono to sice zní jako němčina, ale není to němčina. Mohli by ve škole vyučovat základy toho slovanského jazyka, o kterém si tu kdysi mluvil. Ale on to by fungovalo, ale ne, když ne s Maďarskem. To prostě. Maďarský jazyk je absolutně odlišný. V maďarštině interslaviku nebudeš rozumět. Jo, v polštině, v češtině, v slovenštině interslaviku porozumíš celkem dobře, v maďarštině ne. Turky zajímá Řecko, Kolosy, Turky. Mám tady muslimskou minoritu, říká, co? Nechci nasrat Turecko, počkat, co se to kurva děje? A jsem pryč, nepomůžu.
Ježišmarja. Ne, Turecko se do něčeho zase vložilo. Jakmile Turci překročí Dunaj, je třeba začít střílet. Já jsem řekl Rumunsko? Já jsem myslel, jsem Bulharsko, sorry, Rumunsko je vejš. Rumunsko je tady, moje chyba. Jsem řekl asi Rumunsko, myslel jsem Bulharsko, nebo co jsem řekl? A to je asi jedno. Jsem si jistý, že do tohohle by mělo co kecat na to. Tohle už je mimo. Jako že by si Albánie a Srbsko rozflákali držky kvůli Kosovu, je reálný. Že by do toho šlo Turecko je vzhledem k NATO, to je dost nepravděpodobný. Ježíš. Srbsko se nám rozpadá. Výkony, já si myslím, že se ještě uhryznou. Feldgrau von Frecne, to je úplně jedno. EU je, co se týká vojenské politiky, absolutní impotent. Spíš si myslím, že tam je důležitý na to. EU tak maximálně může uvalit nějaký sankce, ale to je všechno. Mě zajímá, kam se to ještě posune. Čekej, já to asi trošku proklikám, mě zajímá ten vývoj, ale jinak je to takový. Treaty of Budapešť. Čekej, tak to mě nebaví číst, jaký bude výsledek na mapě, mě zajímá. Proskáču, to je dlouhý, tak se tady, jo. No, Turecko se tady udělalo. Loutkový země. A Kosovo se rozsypalo, dobrý. Balkánská, ty vole. Balkánská unie s Tureckem, to si děláte prdel. Sjednocení baltských zemí. Jo, to mi zní taky velmi realisticky, tohle. Sjednocení Baltu. To mi zní kurva realisticky, jestli to bude plést s Finskem. Máte podobné vajky? Já si to rychle nebudu dávat na dvakrát, abych musel vypnout úplně zvuk, spíš to tak proklikám. Tak, ježiš. Pozor, co chystá. Pozor. Ruská invaze do Běloruska, tak jako pokud by se to stalo, tak se Bělorusové vzdají bez boje. Prostě to bude zábor. To je píčovina. Ne, jako, pokud by Rusové vstoupili do Běloruska, tak se Bělorusko nebude bránit, podle mě. Ej, počkejte, takže Itálie se rozpadne na dvě části, jo? No tak to je dobrý. Tady pro koho, že? Se Itálie sebnocela nebo co? Severní Itálie stane... OK, tohle už je hodně scestný, ty vole, že by prostě mělo Turecko takovýhle vliv ještě na jižní, ta je píčovina, to už je úplná píčovina. Jsme ve špatné pozici, to mě zajímá, co pak se bude dít s Vyšegrádem. No to je stop Russia from invading us. Nevím, pušte si odpor, je zbytečný. Přesně tak. Co za opici to vytvářelo? Je to taky nějaký pit? Je to jako je to... Tohle je politický fantazy. Tohle je politický fantazy. Ale je pravda, že Salviniho strana prosazuje rozdělení Itálie na sever a jih. Vidíš, Kolos, to ani nevím. Ale jako pokud by na to došlo, jako jich nebude v jedné ose s Tureckem, to je píčovina. Každopádně, jaký řešení nabídnete... Jaký řešení vymyslí Vyšegrád v tomto politickém fantazi, aby nebyl problém s Ruskem, který je rozpínavý? Co se bude dít? Jako vojenský pakt možná.
What? Severní pakt. Jako, okej, okay, jako jsem se bál, že z toho prostě udělají jeden stát, jako, okej, okay, vojenský pakt by v této takovéhle situaci dával smysl, to asi jo. Ale jako, rozhodně pakt, co je tady, jo, počkej, to je západní Bělorusko. A v takovém případě by dával dohromady, ten pakt by dával smysl ještě s Dánskem a s Baltskou unií. Proč tam nezahrnout, sakra? Jako dobře, i do paktu se Švédskem je asi retardovaný, protože Švédi jsou retardi, ale jako pokud nejde o sjednocení pod jeden stát, pokud jde o vojenský pakt, tak by to mohlo fungovat. Dejme tomu. Co se děje s Německem? Ježišmarja, čtvrtá říše, co se to, co jsem to propas? Ví, co se bude dít. What? Ale ne, odkud... Čtvrtá říše? Kámo, Němci! Nemají armádu na to, aby mohli, ty vole, udělat čtvrtou číši piva. Natož ty vole čtvrtou říši. Německá armáda... To je Bundeswehr, nebo jak se to jmenuje, ty vole. Německá armáda je úplně v dezolátním stavu. A ještě ke všemu ze Švýcarskem, ty vole, co to je za retard... To je pičovina. Švýcarsko nepůjde do žádný říště. Ježiši Kriste. And here we go again. Německo vstoupí do Slovenska. Proč? Co je ve Slovensku strategického, Ježiši Kriste? By mělo spíš smysl zabrat, Ježíš má Dánsko v této chvíli. Slovensko je nestrategický, absolutně. Takže Slovensko je loutkový stát. Nedává smysl vstoupit do Slovenska. I'm back! Kde jsi byl, Kypre? Ježišmarja, Kypr, že by vyrobil biologickou zbraň. Bosna vstoupila do tohoto paktu. Ježišmarja. No jako kámo, to, že Balkán bude spolupracovat s Tureckým, je vzhledem k těm dějinám tak retardovaný nápad. Ale tak retardovaný. V tuhle chvíli ještě funguje EU a NATO. Kámo, tohleto video úplně ignoruje existenci NATO. A jako... Hele. To video nedává smysl. Pardon, ale nedává. Jako ty vole, Balkánská konfederace, nebo já nevím, jak to nazvat, Balkánská unie s Tureckem. Kámo, do toho hodiny okej, námořní blokáda přes Jadran, děláte si prdel? Kdy vezmou tolik lodí? No tam natáhnou řetězec z bodu A do bodu... Kámo! Námořní blokáda přes Jadran? Na... What the fuck? Chat, kurva. Kurva chat. Co to... Víč, kurva, když jete přes Jadran, tak je to přes širý moře. Jak chcete dělat námořní blokádu přes širý moře? To nejde. Jako... Jako asi by to šlo, ale museli byste tam mít jako svoji veškerou flotilu. Ježiši Kriste. Ještě na dvou místech, ty vole, tak to už je úplný konec. Německo je bloklý. Okej, Jaký má smysl tohle pro boha? Jaký má smysl si tak si dělit, ty vole, takhle Ukrajinu? Oh no. Co se děje, sakra? A? Jo.
Revoluce v Maďarsku. Lalalalala. To je v Srbsku, ty vole, sorry. S maďarskou menšinou. Jsme připraveni, Německo. Budeme vládnout světu, co? Sjednocená... Tohle po Jugoslávii bude taky pěkně v prdeli, kámo. Výkonná to dělalo celý na to, to dělalo celý na to, jo. A ještě letecky k tomu. Zajímá, co se vyvne dál. Ježišmarja. Rusko schramstlo tady tohleto. Tvoří... Tu muziku znám. Držíme centrální síly. Je, ok, tak tohle už je totální pič. Ok, já nemám co říct. Sjednotíme všechny Araby. Nevidím, máte to moc daleko. Nový arabský chalifát. To už je taky scestný. Ale když se arabský státy nedokázali ani pořádně sjednotit proti Izraeli, tak se nesjednotí ani teď, ježišmarja. Rusko před branami, here we go again. Hej Rusko, jsme nepřátelé, ale EU nás je všechny mrtví. Ty vole, kde je teďka EU? Kde je EU? Teď! V takovýhle scénáři by EU už fyzicky neexistovalo. Ježíši Kriste. Spolupracujte, Němci a Rusové. Historie se opakuje. Blá, blá, blá. Ha! Už se zda, jak to dodrží. Aha, Evropská unie je společný nepřítel. Ty vole, jako myšlenka, že EU opustí, ty vole, že Německo opustí EU, je sama o sobě strašně vtipná. Baltik. To točí na Balt. No a z tohohle důvodu tohle mělo být součástí tohohle. Ty vole, kdyby Rusové spadli do Baltu, to zaberou celý. Tohle je úplně retardovaný. Ten scénář by nikdy nenastal, prostě Rusové by to zabrali celý stejně, jako když ho tehdy zabrali Sověti. Ježíši Kriste. Jako to za A a za B, tohle je přesně ono. Ty vole, 2033 teprv, no to si teda ti autoři pěkně pospíšili. Jsem čekal, že jsme tak už v roce 2050. Jako, hele, kdy... To je úplně retardovaný. A ježiš, co se to sakra děje? Co se to pro boha děje? Here we go again. Takovouhle výkonnost Bundeswehr nemá! Ty vole, německá armáda tak zdolá tím stavu, že by dojela ani do Varšavy, tohle je retardovaný. Koukám, že se historie opakuje. Tak jako ty... Tady nám někdo hodně málo fandí. Ale já vám můžu garantovat, že pokud by vznikl společný Vyšegrád v této situaci, prostě kdy máme, kdy prostě tady jsou pošuci v Německu a tady jsou pošuci v Rusku, Vyšegrád by měl jaderný zbraně, 100%. A už by letěli v tuto chvíli, už by letěli. Mě zajímá, jak to vypoentujou, ty vole. Proč mám ruskou potávku na Netflix, ty vole? Nebo prostě nějakou vzcilicí? Ne, paní Maju. K gaspadě Netflix. No jsem viděl, to je nová série toho Disenchantmentu. Ta nová série Disenchantmentu mimochodem není špatná. Je teda horší než ty předchozí, ale je furt dobrá. 10 let později. Jako jo. A teď se zbyl držku. O,
Is it? Zas, že tohle je absolutní píčovina. Jako spolupráce na Balkáně hovadina, spolupráce jako všech německých mluvících států je hovadina. Jako hele, pokud si kdy rozpadne EU, Německo bude poslední, který by opouštil EU. Ale jako, to je úplně scestný. Co komentáře? Jako, jo. Jo. Jako, kurva, jo. Tohle... kámo, tohle je... Já jsem v pokušení tomu, já tomu dám dislike, protože tohle je úplná píčovina. Je jako vizuálně dobře zpracovaná, ale je to prostě píčovina. To je prostě politický fantazy, tak tohleto. A hodně těžký politický fantazy. Jo, Agnes, to ani nemusím odpovědět, o tom jsem četl, že prostě teďka Švýcarsko odkoplo i Evropskou unii kvůli nějaký dohodě ohledně společným obchodu, prostě jako Švýcarsko odkopne každou mezinárodní dohodu, pokud by to znamenalo, že musí hejbnout zadkem, ne? Jako, já si nedokážu představit, že by existoval scénář, že by teďka Němci něco udělali, jako Rakušáci, jako ty do nějakého velkého holportu nepůjdou, jako paradoxně víc funguje spolupráce Francie a Německa, než Rakouska a Německa. A co se týká německé armády, ta je úplně v dezolátním stavu, to by potřebovali ty vole Hitlera 2.0 a jako nějaký opravdu silný vojenský průmysl, aby to obnovili, jako třeba jako německou armádu, jako byla ty vole po, jako ve 30. letech, no, na začátku 40. let, že jo, ale prostě ty vole, ne. V současnosti prostě Německo není schopný na mezinárodní politice dělat cokoliv vojenskýho. Jako vlastně naše armáda je oproti té německé docela dobrá, ale je malá, to je ten problém. Nemám flaštičku, sakra. Jako já ne, já když mluvím o nějaké své, o těch svých alternativních dějinách, tak si myslím, že to docela dává smysl, protože se snažím vycházet z nějakých historických souvislostí. Nebo řeknu to takhle, ačkoliv je to... takový moje různý variování a diskutování nad různýma věcma. Tak ty vole, v životě bych neřekl, že se Švýcarsko spojí s Německem do jednoho státu. Takovou pičovinu bych nikdy neřekl. Jasně, kolosy, proto jako skupujeme ledacos, jo. Ono je taky důležitý, proto jsme taky v NATO, že jo, kolosy, protože naše armáda toho moc nezmůže, ale společně se zbytkem NATO jsme silní. My máme, Elio, my máme tanky. My máme tanky. No jako na poměry toho, že jsme malý 10 milionový národ, je to dobrý, jo? Jako Němců je kolik? 80 milionů? Jo, Němců je 83 milionů a jejich armáda tomu vůbec neodpovídá. Jako, to je katastrofa. No nevím, jako kolosy, jako to letadlo, co jsme vyrobili, ten Tatraplán, co jsme potom posílali do Izraele, to bylo celá shit. Ale jako fungoval, protože jako... za izraelský války, za nezávislost tam nikdo moc letadla neměl, že jo, ale i tak. Jo, v muzeu, jo. Jsme to proboha viděli, chat. Co jsme to proboha viděli, to bylo špatný. Jako zajímavá politická fantazie, ale jako... úplně mimo.